Tak čau lidi, tady je Čokouš a já vás vítám u třetí části. Momentálně se nacházíme v českých Budějovicích a jedám tamhle, nám jede vlak Intercity, směr Praha v nádraží, přes Tábor a sektor zjedná kolej 7, sektor DB. Takhle, tamhle máme jízdenky na České dráhy. Stanční budova je moc pěkná, zmodernizovaná a tak. Takže lidi, já vám ním střih a až pojedem vlakem, tak sám ozvu. Takže lidi, tohle je náš vlak. Tady to někde hledáme náš vagón. Tak jo lidi, tohle je náš vlak. A nastupujem. A teď, kde máme místenky, tyjo? Tady to někde máme. Tak jo, lidi, tohle jsou naše místa. Co? Tak. Takhle, tamhle jsou naše cedule a lidi, já vám hodím střih a až vyrazíme, tak sám ozvu. Čau. Tak jo lidi, už tady momentálně odjíždíme. No, už teďkon tady se řešíme večeři. A než spíš se dáme jako sandwich, jak jsme to dělali vždycky. Ne, jako kromě Plzně a Kutný Hory. A směrem v Olomouci jsme to dělali. A no, tak já ještě naposledy Český Budějovice. Tady ten vlak, který byl předtím, tak ten mi dá ta souprava. To mi připomíná, jak na Posázavském Pacifiku. No. Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Intercity číslo 530. Ze stanice České Budějovice do stanice Praha hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak, kde určitě podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Tábor, pravidelný příjezd 17 hodin 35 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Intercity Train 530 from České Budějovice to Praha, hlavní nádraží. You can find more detailed information concerning the train journey in the Můj vlak mobile application, or you can obtain it from the train crew staff. We wish you a pleasant journey. The next stop is Tábor. The scheduled arrival is at 5:35 p.m. Tak jo lidi, nacházíme se v jídelním voze. Tohle je v první třídě. Tady ten bus výdal nějakou, se vám ukazovat, když jsem jel do Olomouce. Tamhle je bar. A za chvilku si tady objednáme nějaké jídlo. Tak lidi, já vám se hodím střih a až budeme objednáno, tak se vám ozvučím. Tak jo lidi, dostal jsem tady svíčkovou hovězí s knedlíkama a moje máma, ta tady dostala gulášovou polévku, je to tak? Ano. A chleba. Tak se na to těšíme, co ty? Ty se na to taky těšíš? Ano. Tak přeji dobrou chuť. Tak jo lidi, jdeme si ukázat záchody. Jo. Takhle a jdeme dovnitř. Tak. Musím říct, pěkný. Tady je takhle, tady jsem takhle já, čus lidi. Tady je takhle voda teče, tak teče a plově. A ven tady asi nikde není, tady je toaleťák. A tady je takhle záchod, splachovadlo. Držátko a tady to asi bude fén, ale nějak nefunguje.
zatím všechno. Tak lidi, já vám asi hodím střih a až bude něco dalšího, tak se vám ozvu. Čau. Tak jo, lidi, už to tady teda přijíždíme do Prahy. Tak. Tady to otevřeme. Ještě teda, jo, jsme stejným rychlíkem, jako jsme teda na vlastně stejným Intercity, co jsme jeli předtím. A tady máme nástupiště. A tady takhle budeme otevírat. Ale teď ještě ne. Takže chvilku ještě počkáme. Přijíždíme. Tak jo lidi, tak 3, 2, 1 a... Teď! Tak jo lidi, tak jsme zase v Praze. No, takže lidi, co se to byla hezká, já vám doporučuju taky, tak vám doporučuju Plzeň. A to, a každopádně lidi, já se s váma pro tady ten celý velký vlog loučím, mějte se hezky a zase a dejte odběr a like a zase u příštího videa. Čau!